Ty Ulriko, voják je. Musíme říct, kdo voják je. Nazdáme někam. Čau. Čau. Za Boušku. Čau. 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 Ahoj Mláčku. Co dělají? Co dělají? Ahoj. Nasvědčili tady Plzeňci, měli nějaký racho trošku, ne? Měli, no. Před 14 týdněma. No, měli to nějaký, nějaký problém, no, ale oni to zvládli. Jo, si to péro. 550 korun a viděl jsem to někde. Děkuji. Děkujem. Děkujeme. Jo, chlapci. No, rychle nevím. Co jsme ho dělali, jsme do chrůstu. Povídej. Ale, pojď tě zmlátíme. Dneska se neprv, nemolíbu. Tak tam je kořálky, ale má prášky. Ne, tak. Teď víš, že my kořálky nepijem, Božku. Dej si 12 s náma. Takhle, poslouchej. No, toto si hezký hrdečku. Tu on ten může. To má nejradši. Nemůže. Dej si 12 s náma, je to. Ne, já chci s vámi si dát malou kořálku. No. Pět malých, co s námi? Pět zelenou. Já nechci kořálku. Pijem zelenou. No ale poslouchej, ty si ji dáš, protože já to řeknu babině, jo. Tak tam ti byli hodně malý linkatý. Ty vole, takhle velký. To bylo krása. Měl hodně dál lízátka do toho. Do automatu. Líza, vole, zdarvo. Má zajímavé. Děkuji. Černé jábry. Když je o Pavlíka, ale nejkrásnější ženská na světě. Nenatáčej to. Byla, no. Je pořád, je určitě pořád. Co jsi říkal, byla? Já to nahrávám, vole. Já jí to pustím, kamaráde, vole. Když jsme tenkrát vezla domů, jestli si pamatuje, jestli mi třeba pozval, jak mi ho špatně a byla domů. Tak jsem říkal, Ivan. Jo, dělky vezli, no. A ona, ale to musíte. A říkám, víte o tom, že já tam mám napsáno, že já zadarmo musím se sekat trávu, křoví, stromy. A víte o tom? A ona. A říkám, ale tak to mám já. A já to mám všechno hotové. Tak jsem nevěděl, olovte. Říkám, máš jako, teda papíře, jak je to furt. Vy mě můžete políbit prdě. Tak je to dobrý. Zadá, chlapci!